Momentální nápad, žádné plánování. Projet se jen tak na kánoji po Labi. No a nejbliž k Labi to mám v Kralovicích u přívozu u říčních lázní Nová Veslovka. Tak jedeme. Podjíždím most, který nese D10 a mým továrnu stavby mostu. Tady dokonce postavili novou halu, aby zastřešili venkovní výrobu. Další haly rostou jako houby po dešti v bývalém areálu Prefatoušení. Ty haly, které jsou vidět, tak tady mívala Prefatoušeň armovnu. A tady také ústí Zelenečský potok. V 80. letech po hodinové průdrži mračem smetl potok most s tovární vlečkou tak, že koleje visely ve vzduchu. Teď je zde nový most a na něm je přichycená i cyklolávka. A já se poprvé nedostanu za tento mostek, jak je málo vody. Toušeň. Možnost dát si první pivo v Toušeni v hospodě od Dehov vynechává. A navíc je tady plno. Před ústím řeky Jizery do Labe cyklolávka Lázeň Toušeň Kárany a krásná loď osobní, která brázdí většinou někde kanály v Holandsku. Zamrzelo mě, že nemám s sebou velkou kameru a nemůžu natočit zajímavé detaily tohoto krásného plavidla a hlavně rozšafného kapitána sedícího za kormidelním kolem. Poprvé vidím plavce, který táhne bezpečnostní bojku. Je to plavec, který trénuje dálkové tratě. Vodárna Kárany. Konečně Čelákovice. Tenisové kurty a vidím jez s komorou. Podařilo se mi dostihnout tu krásnou osobní loď, když vplouvala do komory. Obsluha komor ještě stačila vyběhnout a volá na mě, jestli pojedu také. Říkám, že ne. A tak dovírá vrata a já se otáčím a mířím na západ, domů. Celkem budu mít upádlováno do cíle s otočkou pod loděnici Kondor v Brandýse nad Labem asi 13 kilometrů. Docela bych se už něčeho napil. A dokonce by bylo kde. Mím v Toušení hospody od Dechov jedničku i dvojku, nebo jak jsou očíslované, nevím. Ale rozhodl jsem se, že vydržím do mé domovské hospody na Veslovku. Nevím, zda je to tím, že jsem přeučený levák
ale nedělá mi problém přehodit si ruce na pravou nebo levou stranu. Ale píšu pouze pravou rukou. Jsou prý ale vodáci, kterým to dělá problém a ruce si nemění. Nevím, jak je to možné, ale plavba zpátky se mě zdá vždycky kratší než cesta tam. A samozřejmě to nebude proudem, protože Labe v podstatě neteče. Tak to je první paddleboard, který jsem dneska potkal. A zrovna s kamarádem Tomášem. Na závěr plavby se rozhoduji, že udělám ještě takovou malou zajížďku až k jezu. Už jsem tady dlouho nebyl. A poprvé také na vlastní oči vidím novou klubovnu veslařského oddílu Kondor. Včetně té haly pro lodě, co postavili. To proti tomu klubovna vodáků je velice skromná. A nový fenomén v této oblasti Labe. Takové 2+1 na vodě. Pořádné houseboaty. Plout jsem to ale zatím ještě neviděl. Poslední obrátka opět k západu a konečně se snad dočkám svého vytouženého malého piva na veslovce. Poslední nová věc, co jsem na břehu objevil, je tato krásná čelně prosklená chata. No, možná malá vilka, kdo ví. Svou historickou žebrovku jsem na veslovku dotlačil právě včas. Ještě jsem stihnul kapelu Veslovka Band. Je skvělá. Děkujeme.